Vytvářejí volný kruh kolem našeho stolu a uzavírají sázky. Děvče nese na stůl 2 kopce žhnoucích nudlí na banánových listech, mísu červené omáčky a přikládá hasicí přístroj. Vůně pokrmu je omamě lahodná. Neváhám, polévám nudle přidaným sambalem a posypávám ještě těma svýma čili papričkama. Banánový list začíná extrémně rychle vadnout. Po prvním ochutnáních se v ústech rozvine nasládlá ovocná chuť se stopou manga a avokáda, přecházející do muškátové, koncentrované příchuti. Načež se připojí omamně kořenitý buket se zeleninovým akcentem kapí a rajského jablíčka. To všechno zhruba v prvních 2 soustech. Poté se otvírá peklo. Připadám si jako políkač ohně, který se místo výdechu omylem nadechl. Navzdory pocitu, že bych jazykem mohl žehlit, jím statečně dal. Tělo je taveno nasálající plazmu. Posléze je formováno do tvarů, jaké jsem kdysi viděl ve filmu s Arnoldem Schwarzeneggerem, o kterém jsem si až doteď myslel, že je to sci-fi.